protože mě zajímá budoucnost našeho krásného města. Co je to budoucnost? To jsou naše děti. Naše děti, které potřebujeme, aby ve Zlíně zůstávali, aby se do Zlína vraceli, aby nám tady zůstávali studenti. Tomu potřebujeme vytvořit studentský kampus, prostor, kde studenti budou mít nejen zábavu, ale i start-upy, klastry, možnosti dalšího rozvoje, aby tady začali vytvářet pracovní místa, aby tady mohli pracovat, aby tady mohli žít. Ale aby tady mohli žít, tak potřebují někde bydlet. A to máme velký problém ve Zlíně, protože máme nedostatek bytů. A pokud bude součástí kampusu i studentská kolej, tak uvolníme velké množství bytů, protože každý byt, který se tady staví, tak se staví proto, protože většinou ho někdo koupí a hned tam ubytuje studenty. V okamžiku, kdy budeme mít studentskou kolej, tak budou studenti bydlet na kolej. Je to pro ně socializující, je to pro ně příjemné, ale má to i ten druhý efekt, že ty byty budou k mání. Co je důležité? Co to přinese našim spoluobčanům? No to, že jejich děti zůstanou tady, že neuvidí na Velikonoce, na Vánoce. Budou vidět každý den svá vnoučata, bude růst počet obyvatel Zlína a samozřejmě s tím budou růst i rozpočtové příjmy. A město bude bohatnout. Bude bohatnout na růstu pracovních míst, na růstu rozpočtu a na tom, že tu budoucnost, ty naše děti tady udržíme.